Zdárek párek diváku a vítejte u dalšího videa. Dneska je to první díl z nové série Androidovky, kde si budeme ukazovat různé hry. A nebudu zdržovat, snad se vám líbilo intro a můžeme jít na to. Dneska si zahrajeme bloky Higway na obchodě Google Play, můžete stáhnout zdarma. Má přes 500 000 stažení a řadí se do závodních her. Hra je od PG 3. A co se v ní vlastně dělá? Stačí jen držet prst na plynu a otáčet s mobilem zleva doprava. Ale abyste se hned nevybourali, musíte používat i brzdu. A jak už jste asi pochopili, jedete po dálnici a vyhýbáte se dalším autům. Můžete dělat mise a sbírat peníze. Za 100 korun si potom koupíte box. Z boxu potom vyhrajete nějaký dopravní prostředek. Dopravní prostředky se řadí do kategorií. Hra má 3 módy, jednosměrka, dvousměrka a freeride, kde když nabůráte, pokračujete ve hře. A aby nebylo tak těžké vydělávat peníze, jednou za 8 hodin dostanete dárek. Hru určitě můžu doporučit. A to je asi tak všechno, já se s váma loučím a naslyšenou.